Jero, co SK? Pohodnil by je. Co tady čteš? O, můžu se podívat, jak si čte? Počkej, já tady nechci úplně nikoho ošahávat. OK, jenomže si čte s těmi slunečními brýlmi, víš co, to je nice. Wow! Wow! Mně se líbí její hra na té křivky. Můžu s ní kopat dál? Můžu do ní kopat dál? Oh shit. Já tě tady vykutám. Vykutám ti tvoje oblečení a pak uvidím titek. Tvoje máma říkala, že mám velké pelo. Ano, to jsou oni. Zdraví vás, hoši. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom zmlátit pár týpků, Vinci. Ne, to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Ne, tyhle je dokonce Snailu v podpis. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Jsi to pravý? No, budu upřímnej. Tak není. Ha, ale když s tím někoho oblácneš do ksichtu, určitě se ten na to ptát nebude. Když to tu nám dej taky nějaký bouchačky. Mlácneš? Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle Colty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci. Měj se. Líbilo se mi, jak začala taká scéna a tvoje duše viditelně opustila tělo. Omlouvám se za svou režii postavy Vincenza v podání Matěje. Pokud budeme někdy dubovat remake, tak už ho neobsadím. Víš co, jakoby... co je kurva tohle? Co se tomu autu stalo? OK, tak to si bereme. Tož, kam teda jedem? Jdeme za tlustým bifem? Anyway. To je jako vážně? Jako nebudu lhát, celkem jamuju. Je to jako, že Hong Kong 96, Hong Kong team, když jsme v Chinatown, děláš tady politický komentář nebo něco takového? V čínské čtvrti se roku 1932 nic nestalo. Nice. Pojďme tady zapárkovat, nice. Oh shit, to bylo drsný upřímně. Ten úplně vyběhl. Vymyslel jsem právě teď speedrunning trik, že když mu zablokuju dveře lavičkou, takže on vystoupí automaticky. Je tohleto reálně s... What? Nazdar, ty tlustej bastarde. Potřebujem jednu malou informaci. Naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravují život slušným lidem. Je dokonce nějaký nekalý úmysl s Luigiho dcerou a nevím, tady Toma. Bůh ví, co by ji udělali. Potřebovali bysme vědět, kde se scházejí, abychom jim dali vzkaz od Dona Salieriho. Díky, Bife, máš to u mě. My už musíme jít. To je Tadeho obličej. O bože. O bože. Bif je celkem postava na prd. Proč je tady Vavroň ve zdi? Co tam dělá? Myslím, že jsme na místě. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílení. I guess, že prostě si vezmu eggplantovou pálku a jdeme na to. Šikulka. Podívejte se na něj, jak mu to jde. Hej, kamaráde, pozdravuje tě Don Salieri. Rusová diskriminace. Co děláš? Já jsem tuhle tu misi jsem vyloženě nenáviděl, tohle to je. Och, SPD mě mlátí, ano, to dává smysl. To dává smysl s tím voicelinem, co tam byl předtím, okej. Okay. No tak, kam? O, skvělá práce. Musíš je obíhat a mrdat po zádech plnou silou, debil. Ano, já jsem se snažil, ale
Byl jsem stunlocked. Zapracuju na tom. Takhle? Pojď sem. Nebo počkejte, je tenhle ten se mnou? O, ten je se mnou! Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Tam byl Franta na cigárku a Snail ho brutálně zmlátil. A jak že jdeme tudy, že? Mrc. Nice. Koukám, tohle je ta... Přišel někdo pro trochu olova. Tome, ti parka ti vytáhujou pouchačky. Vysel se na výzhu. Postřílíme ty svině. Tady jde o krk. Jo, jo, postřílíme ty svině. OK. Je mu stojí a já kvůli tomu mám problémy teď. Let's go. Tvoje máma. Nice. O ne, to je... O, on tam fakt někdo je. Já jsem si pro ně myslel, že to je jenom Jirka Král. Víte co? O, je mu stojí. Nice. Oh shit. Buga lidi. Oh, nice. Co bude teď? Oh, ano, to je tahle ta sekvence. A co se tady snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrtí, skurvenče. To jsi nějaký zasraný mafiáni, Johnny. To je... Zdráme. To je Jeňa? Rychle do auta! Musíme je dostat! Aha. Jeňa se přidal k mafii, to je strašné. O, já mám zapnutý pořád ten omezovač, ok, moudré. Samozřejmě, hned jak vypnu omezovač, tak policie. Šílenče. Šílenče. Soráč, brácho, ale stojíš mi v cestě, kurvo! Ok, ok, já jsem klidný. Já jsem klidný. Wow, ten úplně tam rozkosil, vole, dvířka. Ne, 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 proč prostě tvoje malá prdel mi vždycky vleze do cesty? Tohle auto prostě nejede rychleji, nebo co? Tak tady to máš. Vystoupíme. A jdem jim naklepat říčku. Běž a doraž ho! Sopak, je ti ho líto? Takových parchantů ti líto být nesmí. Je sice bezbraný, ale při první příležitosti by se ti pokusil... Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starostní. Co koukáš, jakou by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera ojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Je to tam. Kostel je zamčený, ale ne. Kostel je zamčený. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. Minecraft UVu? To, že jste všichni povraždili, znamená hodně problém. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co z toho nechali běžet, nám bude dělat velké potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co z toho zabili, byl syn radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, samozřejmě všechno radnímu vyžvanil. Tatínek neměl sice svého synáčka zrovna úplně v lásce, nicméně po podobné situaci člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska... Škoda, že tam nemůžu zajít. Co? Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, dneska... radí sednem do auta. Dobře, dneska sednem do auta. Dneska co? Dneska co? Že se tam majitel nevešli? Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochrana křídla pana Morella. Zdá se, že Morello zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Cedy hotel. Je to spíš bordel. Ale ne žádnej humpace. Tohle je podnik pro bohatší společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě. Odstraníme jenom ředitele a skoro polovinu lidí. To by mělo určitě stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já. Že jo, Franku?
To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jedna maličkost. Jedna z těch děvčat. Zřejmě Morelovi pronáší informace o našich obchodech. Jedna z těch děvčat. Je potřeba tu couru taky odstranit. Renku, mám jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka té coury. Je docela hezká. Pohonil bych. Jsem si jistý, že práská. Jsem. Kvůli tomu, že si pustila kusu na špacír, tak jsme přišli o několik bachů a o hodně peněz. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdi ředitele a zastřel ho. A pak můžeš zabít i ty lidi, bude to taková víc. Pak se postaráš o tu couru. Kancelář ředitele je nejvyšším patře. Pober všechno, co není přibitý ke stěně nebo k zemi. Bombu aktivuj až nakonec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To teda bude. Uvidíš, užiješ si to. Nejsem. Asi máš pravdu. Zbraň a výbušninu máš tady v autě, jako vždycky. Nice, nice. Wow, ok. Takže to byl celkem lore dump. Jedna tuna trolení v autě, bacha na to. Co ti myslíš, chceš říct, že když nabourám, tak udělám tunu trolení? Budu mít dostatek rychlosti udělat tady tunu trolení? Lol, nachytal se, nejde vybuchnout, potroleno. Pěkný, fakt pěkný. Cool. Můžeš mi doslova prostě pokouřit bandu? Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Jak troubí mimochodem? Já už jsem zase zapomněl, čím se troubí. A tímhle tím měníš kameru. Tohle je dobrá kamera. Taková dobrá kamera, kterou rád používám, protože je dobrá. Vydrž, vole, prostitutka. Díky. Wow, to je ona! Ahoj, fešáku. Ahoj! Chci s tebou těžit. Ahoj, fešáku. Můžu ti vytěžit ahoj, něco? Ahoj, fešáku. Ahoj. Čau vec. Počkej, já zamachruju. Wow! Steam keys? Free here? O, tam jsou klíče, of course. Čus. Teď je tady ještě klid, ale počkejte večer. Posereš se, nebo... Teď je tady ještě klid, okay. Ale počkejte večer. What's up, dude? O, to je on! Ten on tady svírá dveře. Co na mě čumíš? Mám vstát. Wow. Mám vstát. Ty máš stát? Wow! Wow, yes! Mám stát. Tohle bude těžká mise na vydržení se mnou, protože budu vyloženě prolézat věci. Čus, píčus. Dobrý den. Kde bych našel pana ředitele, prosím? Tamhle chtějí říct na tohle restaurace. Právě obě dva. Ten muž pod stolem. Díky. To je kdo? To je Oswald, píčo. Já jsem málem řekl, že to je filfí. Dej si zvuky na hlas a poslouchej u dveří pokojů. OK. Je ten vtípek, jakože tady někdo hraje poldu? Je to ten vtípek, jakože... tady někdo gamí Lukasovu hru? Ups, umění. Dneska mám chuť pořádně to roztočit. Co ty okay. Na to? Podívej na mě, jak to tady roztáčím právě teď, jo? Chceš to roztočit taky takhle? Pojď to se mnou roztočit takto, okej? Chutná ma všechnu patře, chlap šuká svou manželku a teď je 55 a je těhotná! Wait, what? Ale ne. Tak
tady je žena. Do prdele. Jsi normální. No, co je? Do Říma. Je mi to moc líto, Michel. Ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. Cože? To je pičovina. Tome, nevěř všemu, co se píše na internetu. V zemi křesťanů našita stojí. To se může stát jenom mně, takováhle blbost. Ať mi někdo z vás na to odpoví. Co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěkně proč kostel nestaví v arabských zemích. Cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Díky moc. Díky. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Děkuji vřele. Pro tohle město jsi mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Cigán krade motorky. What the fuck? Oh, nice. Ano, tady má někdo vkus. Oj, to jsou tyhle ty dveře? Víte co, já jsem připravený. Pojďme střelit lebku, jo? Nastřelím ti lebku. A... Wow. Který to je, vole, ten direktor? Já se nejsem úplně jistý. Tenhle to není. Kdo je z nich ten, kterého mám střelit? Ne, pro boha, jedné inflaci. What do you mean? Okay, kámo. Teď si to rozdáme, okay? Trochu grachovky. Je moc dobré. Utekl debile, okej. Okay. Je to tady tenhle ten cápek vlevo, že jo, ten v tom bílým. To je Babiš? Je to Babiš? Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem. To si... Tohle bude poslal. Nechci to plit, Okej. To trochu hrachovky. Krý se Bobe. Okej, to je pravda. I guess. Zahoď ten... O, podívejte se na něj. Prosím, nezabíjej mě. Dejte mi pokoj. Nechte mě být. Bro. Oh, nice. Hrachovka? Trochu hrachovky. Ale ne, on je za dveřmi. A zbraně nestřílí přes dveře. Trochu hrachovky. Wow! Okay. Myslím, že vám můžu nabídnout výhodnou slevu. Ne, možná je právě teď čas na výhodnou investici. Proč prostě? Tady můj hlas dělá investiční rady. Trochu hrachovky. Nice. Je moc. Tak jo. Ne, on... Ne, já mu dělám face sitting, to jsem nechtěl. Bro. Hodně nenápadné. Je moc dobrá. Může. Je moc dobrá. Tak si to rozdáme jako chlapce. Je moc dobrá. Chcípneš. Je moc dobrá. Oh shit, okay. Nice. Okay. Ne, pro boha jedné inflaci. Ano, přesně tak, pro boha jedné inflaci, to je tematické k dnešní době. Okay. Dejte mi pokoj. Sebrat dokumenty. Ne, pro boha jedné inflaci. Ono to pravděpodobně dávalo trošku smysl v kontextu jakoby celkově té
toho modu, ale nedává to smysl jakoby samostatně, nebo jako, dávalo to smysl v kontextu všech těch replik dohromady, ale ne samostatně prostě. Práce jako každá jiná. Nice. Tak se ukáž. Okay, kámo, tyhle ty schody jsou zábavné. Kudy teď? Jsem v prdeli. Že ta hra prostě... Ok, možná, že jsem vlezl někam, kam jsem neměl. Fuck. Jumpuj to? Já jsem to jumpnul! Podívat. What do you mean, to bych přežil? Nice. To jsem jumpnul, jo? Pomastit honulína, oh shit. Oh shit, tamhle je ten týpek, co chce debil. Pomastit honulína. Debil. Pomastit debil. Pomastit honulína. Debil. Nestojí. Je tam ještě nějaký? Myslím si, že byli jenom tři, že? Ne, nebyli, oh shit! Debil. Do hajzlu. Do hajzlu, ne? On byl někdo ještě za mnou? Debil. Je tady! No jo, jsem tady. Tak fajn, teď chci zíbleš. Tak fajn, teď chci zíbleš. Debil. Oh shit. Oh. OK. Debil. Tak. Co tady odsud? Vím, že tady někudy musíme jít směr kostel, ale k tomu se dostaneme i guess teď. Jo, ano, žebřík. Kostel čas. Já si uvědomuju, že jsem... Mohl vzít tu zbraň. Mohl jsem pomastit, ale i guess, že to je v pořádku. Mějí ten revolver nejvíc shit zbraň. Já jsem měl Magnum, takže... to by mělo být jako celkem nice, víš co? Wow, on přelezl a hned to spadlo. To je tak dramatické. Wow! Já jsem se jenom chtěl podívat, no ano, podívejte na něj. A tak od nás nečekaně odešel. What? Ale Bůh čeká na své ovečky s otevřenou náručí. A takový, jako byl Billy, bude královský nebeské. Billy byl dobrým synem, přítelem. What? To je Jirka Král? Aby všichni vzpomínali na něho v dobrém. A budeme se společně modlit za jeho spásu. Protože na tomhle tom světě pro všechny udělal mnoho. Teď bych chtěl promluvit Billyho přítele, který při něm stál do posledního okamžiku jeho krátkého. Ne. Pojď, synu. Ne. Děkuji vám, oče. Co se jako tady snažíš, frajere? No říct mu, že jsem se ho vážil. Jako vlastního bratra. A že je mi ho ví. Smrt je pro mě velkou ztrátou. Tady... To je jak on? Si... To je ten parchan, co zabil Johnnyho. Odpráskněte ho. Wow! Proč máš zadek? Já ho zabiju. Teď si to rozdáme jako... Proč máš? Cítím tady krev. Uhni kousek, no tak. Kde seš? Prosím, spruj se. Nezabíjej mě. On je tady někde tlustý biv, protože jsem slyšel úplně fart s nějaké. Prosím. Nezabíjej mě. Oh shit. Prosím, nezabíjej mě. Wow. Odkud, kámo? Já se tady tak procházím a ty mi děláš problémy? Wow. Wait, já musím být rychlejší? Tak. A zůstanu skrytý zde. Nechte mě být, prosím. Protože až přijdou, tak budu jakože srát, víš co? Oh shit. Okay, musím jít prostě. Tak. Je moc dobrá. Nezabíjej mě. No tak, hrachovku, fuck! Ne! Ne!
Okej, okay, okej. Okay. Sebral jsem kolt, takže aspoň nějaký náboje budu mít. Mě stojí. For fuck's sake. Zrovna v momentě, kdy jsem se chystal ho zastřelit. Okej, okay, tohle to je... tohle je sranda. No jo. Okej, okay, kámo. Ty les. Je kurva mrtvej. Oh, můj bože. To bylo... To bylo intenzivní. O, to jsem já. Nestřílej, nemám zbraň. Co jsi to udělal, synu? Tolik utrpení. Bůh je milosrdný, ale tohle je str... Víš, že vražda je největší. Já vím, otče. Tohle je str... Ale všechno se to semlelo, ani nevím jak. Nazdar, Pepi, smám. Někde se stala chyba. Tolik lidí zemřelo bez důvodu. Tolik toho mohli dokázat. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Moc lidí bude mít ode dneška snadnější život. Ano, cesty boží někdy vedou divnými a dokážeš se sám sobě podívat. Máš ruce špinavé od krve a krev nejde smít. To já vím, otče. Podívej se okolo sebe, taková budeme muset znovu vysvětit kostel, všechno je rozstřílené. Co pak se můžu pustit své věřící? Co jen budu dělat? Možná by se vám hodilo tohle? To ješ! Modlete se za mou duši, otče. Oho. Budu to potřebovat. To budu, synu. To určitě budu. Mimochodem, otče, ten váš projev nad Billyho rakví. Jsem zvědavej, co na to vaše svědomí. Billy totiž nebyl moc dobrý člověk a na tomhle světě moc dobrýho nevykonal. Oh, what the fuck? Je vidět, že většina lidí úplně nevěděla, že jakmile budete... Oh, nice. Jakmile bude ta vaše nahrávka delší než originál, takže se to usekne v té hře a bude to znít takhle, ale zároveň to vytváří zajímavý komediální timing, jenom mám strach, že třeba některé vtípečky kvůli tomu nefungujou. Pane bože, pozor! Je, pane bože, pozor! Ok, alright. A hrou! O! Já si tady takhle... Proč? Kam jdeš? What? A, kámo, hej, wow, dude, co je tohleto za dopravu? Tady ví někdo, jak fungují auta, prosím vás? Očividně, anyway. Mhm. Nice. Wow, počkej, já si říkám, že jsem za celou dobu, co hraju Mafii, ještě ani jednou nesrazil Aldira. RIP Aldirus. Kanálová studia? More like pohřební studia. Hehe, am I right, fellas? No, já zapomínám, že tady musím dát enter. Intermezzo 2. Mezzo harder. O, oh, ono mi to upadlo. Hupsa, hups. Můžu to tady takhle nějak obkroužit třeba. Já nevím, jestli mám vyloženě couvat. Pozor! Pozor! Já bych to rád vzal takhle tudy. Ale ne. Ale ne. Můžu si propůjčit váš automobil, prosím pěkně. Co to děláš s mým autem? Půjčuji si ho, děkuji. Ale ne. Kunda. Ty jezdíš v Mafii jako já v reálu, dost na piču. Pff. Nice. No tak já ti věřím. Oh, 2022. To je najednou nějaký přesný.
To už si fakt děláš prdel, ne? Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Billyho táta byl radní a samozřejmě začal zuřit. Nejhorší ale bylo, že to byl Morelův spojenec. Bez pomoci mafie by se na svých křeslo nedostal, ale jako radní proti nám samozřejmě začal mobilizovat policii. A tak jsme teď proti sobě měli policii i mafii dohromady. Spojili se proti nám a spolupracovali spolu. Ale no tak. Čemu se divíte, prosím vás? Ale no tak. Obě strany z toho měli prospěch. Policie si mohla udělat plus za boj proti zločinu a zároveň inkasovat tuční úplatky od Morela, který ho za to nechá na pokoji. A Morelo se mohl za pomoci policie zbavit svého největšího soupeře. Ideální stav. My jsme na tom byli trochu hůř. Salieri zuřil a mě po takových jatkách nebylo zrovna do zpěvu. Začalo se mi zdát, že nic nemá smysl, že bych si měl užít co nejrychlejc a co nejvíc. Dokud to jde, když je to tak jednoduchý, přijít o krk. Možná proto jsme s Paulin začali tak chlastat. Takže to jakoby nedáváš? Prostě se z mýho života stal souvislý sled vražd, zločinu a chlastání. Co tam bylo? Kdyby mi nepomohl Frank, asi by to se mu nedopadlo. Co to je? Dobře. Bylo to zvláštní, vždycky se ke mně choval odměřeně, ale najednou přišel a chtěl mi pomoct. Teraz! Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Wait. Co je tohle za misi? I don't remember shit. Tommy nihilismo. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, jo. Dá se říct, docela to ujde jenom. No, vlastně nic. Slyšel jsem, že s Paulem hodně flámujete, začínáte být vyhlášení po celém městě. Asi jo. Ale věděl bys o něčem lepším, co mám s prachama dělat? Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tome. Smysl života? Ty mě chceš poučovat o smyslu života. XD, jo. Už jsem viděl pár dobrých chlapů, který nedokázali ustát problémy a skončili hodně špatně. Minimálně tě oddělá někdo kvůli penězům, ale možná jenom zblbneš a až ti dojdou peníze, zmizej všichni tvoji kamarádi i hezký ženský. Ani Don nemá zájem, aby pro ně dělali alkoholici s třaslavýma rukama. Takoví jenom přidělávají problémy. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel a ani nemrkne okem. A co mám podle tebe teda dělat? Seber se. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat Bitcoin. S Paulem. Zajdi s Donem někdy v neděli na dostihy. Kup si moje NFTčko. Zkus nějakou ženskou do divadla, nebo aspoň do kina. Je spoustu věcí, které se dají podniknout. Koho bych si jako měl vzít, Franku? Slušný ženský nestojí o vrahy. Policisté jsou snad vrazi, když dohlížejí na zákony společnosti a zastřelí někoho, kdo je porušuje? Ty dohlížíš na zákony naší věci. Je to to samé, jenom stojíme na opačné straně. Ty nejsi vrah, Tome. Pamatuj si, nikdy nezatahuj obchod do rodiny. To působí jenom trable. Ale já mám takovou ženskou vzít, Franku. Myslel jsem, že máš něco s Luigiho dcerou Sárou. Myslím, že je to skvělá ženská, Tome. A ty sám nejlíp víš, jak na tom u ní seš. Nechci ublížit nikomu takovýmu, jako je Sára, Franku. Výlet do přírody. Už zase v jiný rok. Frank mi jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že má pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plný toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladáky, s jedním pojede Paul. Po tobě chci, aby si jel s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralfa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulí. Dobře, Franku. Mně se strašně líbí prostě ten koncept. Měl bys začít investovat, jo? A ten moment nám prostě začne Frank úplně říkat. Podívej se na to, kolik jsem vydělal na Ethereum. NFTčko, které omintoval Don před 2 dny. Tak co pro mě dneska máš, Ralfe? Ahoj, Tome, mám tady nové auto. Je to Škoda favorit z Česka. Má 20 koní. Děkuju, pěkný, drsný.
No, máme tady nové NFTčko. Tak jo. Dělej tam nový zámek, který vůbec nefunguje. Je v noci míň policajtů, protože jako já bych tady strašně na to trochu rozpálil, víš jak. Tak jdeme do homosexu. OK. Takže tady někde to mám zaříznout, říkáš? Cool. Takhle se párkuje, o, podívejte se, jak jsem tam úplně udělal radost těm surům. Oni spolu teď provozují páření. Jestli můžeme jít tudy? No, koj. Výlet do přírody. Ahoj Tome, pojedeme na farmu za městem pro dva nákladňáky skvělýho chlastu. Potřebujeme, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale určitě vše půjde jako ty vlastně nebudeš muset vůbec nic. Klopy naloží nákladňáky a pojedem zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, taky? Že všechno nevykrastá, než tam dojedem. Kombinace zvuku prdu a mluvení. Policajti jsou podmáznutý. Wow, nemusíme mít namáznutý. Žádný starosti. Ne, vůbec ne. Býval ty sudí. Přesně tak. Vypadá to, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Sudstuk! Přece bych tě nenechal spát, když já musím být z voru. Wow, viděli jste to, to bylo kinematik. On tam hodil plně vymodelovanou cigaretu. Jo. Neuvěřitelné. Jo, to je paráda. Perfektní klídek, příroda, žádný stres. Takovouhle práci bysme měli dělat častěji. Radši ale ve dne. Raději bys byl s tou Lugio holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Nech to, prosím tě. Co ty o tom můžeš vědět? Vždyť to ví Luigi, že mu prcáš dceru. Řekl bych, že mu to tolik nevadí. Vždy jsi zachránil panenství. A pak si o něj nepřipravil, co? Ale sklapni, Pauli. Nevěděl jsem, že jsi byl u toho. No tak to, dělám si legraci. Je to skvělá ženská, ta videa jsou super. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jí přišel domů a řekl. Představ si to, Sár. Dnes měli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, kdo si zač. Ale když tě má ráda, vydrží to. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisy ovno, když na ní budeš milej a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci kdo. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně zač? Na to se vykašli, ty oprděle. Co se děje? Sam to na nás byl čekat a není tu. Nějak to tady začíná smrdět. Hej, my tu počkáme s automa tady a ty se zatím běž podívat, co se děje. Díky za důvěru. No, vem si tady ty hračky a tam nejdeš jen tak nalehko. To je moc pěkné. To je opravdu moc pěkné. Já už si vůbec nepamatuju, jak to tady funguje, takže pravděpodobně se dostanu do potíží a nevydržím naživu úplně dlouho, jo. A jak je, že jdeme sem? Tady je nějaký cápek. Do prdele. Do prdele? A hele, kdo pak to zase dolejzá? Co to má znamenat? Jste od policie? Ahoj. Jsem Marek Vaš. Nezajedem spolu do Liberce. Wow, OK. To jsem tedy opravdu nečekal. A i když, že se vracíme zpátky? To by bylo nejrozumější v tento moment. Brácho, what do you mean? Já jsem mačkal čudlítko a on neumřel? Půjdeme tudy. Pojďme to takhle proběhnout. Nenápadně, jo? Kurvo. Nice. Tome, pojď zpátky, je to past! Wow, neříkej! Teď, jak jsi to řekl, tak jsem si to taky uvědomil. Doteď jsem to nevěděl. Políbíš mě? Tady někdo umře. Wow, vážně? Je to v prdeli. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej. Ne, já ti nerozumím. Ale byla tam nějaká zavřená stodola. Možná se schoval tam. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme zpátky. Musíme sehnat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od té stodoly. OK, jdeme.
Chlapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každého, kdo se přiblíží aspoň na 100 metrů. Pro mě nás. Okay. Jdi zde. Takže tohle je ta zamčená stodulka, I guess. Pojď, tady v té stodole musíme najít něco na vypáčení těch vrát. Jojo, to je to, co jsem teď řekl. O jemu stojí. Pojďme se na to podívat. Pojďme se podívat, komu tady stojí. Tady někomu stojí! Wow! Tak, jemu stojí a já si dám život. Holy shit, ok. Tohle to bylo celkem na ranu. Nice. Tak, sebral jsem pump. Oh wait, já vždycky, když vezmu pumpovací brokovnici, tak si vezmu tu brokovnici, co měl ten člověk. Já jsem myslel, že si můžu vzít jenom ty náboje z toho. What do you mean? Bože. Zdrhám, mám 13 hápek, tohle to neskončí dobře. Tak jo. Ty jdeš se mnou, jo? Takže, jako nemám velkou šanci to teď úplně jako, víš co, zandat. I guess. Nice. Ty jdeš napřed? Oh! I guess, že bych mohl opravdu jakoby utíkat, jo? Možná, že to bude lepší, když pak budu mít někoho, kdo mi s tím pomůže technicky. Okej. Okay. Čau, Pavle. Tak to tady vypáčím a pak tam oba vlítáme. Musíme si navzájem kryt prdele, Tome. Nice, já jsem velice rád, že už mám uloženou hru do koulí, protože jinak bych teďkom asi jako to nedával. Nice. Jsem na tom dobře teďkom, jo? Jsem si nahýlnul trošku, jo? Oh, hej, on už je tady? Já jsem si myslel, že budeme mít ještě víc problémů. Podívejte se na něj. Same, to hajzlu, on ti zprzal prdel někdo jiný než já. Cicele. Zase jsem byl ve špatnou dobu na špatným místě. Herobrin klasika. Moc asi ne. Že, dojdu pro auto a vezmem tě, doktorce. Dobře, Same, z toho se vylížeš. Tome, počkej. Proč se Tom tak tváří? Slyšíš? On... Pauli už jede. Tome, takhle nákladák nezní. Jap. Máš pravdu. Pojď. Dobře. Nice. A nebo že to byl masakr. Tohle je noc za všechny prachy. To byl masakr. Vypadá to, že se nás chtějí definitivně zbavit. To byl akčňák. Sam je nahoře, nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj, hlídejte. Same, to jsem já, Paulí. Už je to za náma, jedeme domů. Jedeme k doktorovi. Necítím se dobře. Vlasy chřipka. Asi jo, trochu ti teče z nosu. Ty prase, vysmrkej se. Tak jdem. OK, Same, dám ti dozadu na koni. Tom pojede s tebou, kdyby se ti povolil zvěrač. Všechno bude v pořádku. Zavrzeme tě k prsatý doktorce. Wait, what? Tome, vylez do prděle. Kde tam vzadu by měl být Tomce na náboje. Schovej si za ty bedny a dávej bacha. Nesyp to do nich, jakmile budou za náma. Oh, wow. Ano, teď ten Tommy Gun opravdu zní strašně krásně, protože to je takové tiché prdění. Come on. Wow, to je drsný. Wow, já střílím do nich, wow. Shooting. What do you mean? Wait, já můžu umřít v této sekci? Nice. Wow, já mám jedno hápko, to půjde dobře. Oh shit, oh shit. Kámo. Oh, oni mě nesmí předjet. OK. Oh, nice. To je pěkný. Ne, kurdo! Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? What the fuck? Wow. Dispawnulo se asi. Prostě... I don't know. A jsme tady. Tome, připrav sama, já zatím vzbudím doktorku.
Proboha, to jste vypal, pak jste tak pouze těm noci. Dobrý večer, omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. To je on, lábur! Mám toho dovnitř. OK. Ne, typický lábur. To je náš doktor, dřív doktorka, ale sam je dobrých rukou. Určitě, není to nějaký nedostudovaný řezník. No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jenom koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. Okej, doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po všem. Mohli jsme tam všichni tři zemnout. Až chytím toho parchanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím ji do svěnaku a strčím do ní péro. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Pěkné, pěkné, rozhodně. WTF Labus Trans Ikona. Přesně tak. Můžeš navštívit Lukase. Dude, já bych jakože... Okej, navštívíme Lukase. I guess, že proč ne. Takhle se tady parkuje, kamaráde. A Tome, jdeš jako dar z nebes. Právě mi telefonoval jeden informátor, že jednoho mýho přítele se chystá sebrat policie. Je potřeba co nejrychlejc ho upozornit na nebezpečí. Bydlí v jednom domě v Hobokenu. Mohl bys ho zajet varovat? Okej, Lukasi. Máme omezený čas, takže bych možná měl rychle vycouvat tady z téhle šlamastiky, do které jsem se dostal. Okej, mám pocit, že tohle jako legitimně nemůžu stihnout. Jako není. Není způsob, jakým bych tohoto mohl stihnout. Zatraceně. Nestihl jsem. Subquest se nepodařil. Let's go. Hop. Tak, nice. Yes. Piano. To už je tady. Need for speed, fuck off. Já musím varovat. Trolení. Nejdřív se musím zbavit těch policajtů. Děláš si ze mě prdel! Děláš si ze mě koule! Ne! Ne! Nechci být! Ne! Zatraceně. Boha jeho, proč já při střihu těch videí z Mafie začal dávat ten fail counter, to bude bolet. Jo. A víš co, aspoň budeš mít co dělat. Trolení. Co? Proč mě tak pozdě večer otravujete? Posílám Lukas Bertone. Lábor. Musíte zmizet, za chvíli si pro vás přijde policie. Do prdele, vyřiďte Lukasovi, že mu děkuju a vám samozřejmě taky. Radši zmizím zadem, ať mě nikdo nevidí. Naschle. Hodně štěstí. Zandávačka, víš jak? Nemám problém a zvládám to na první pokus. Tak co? V pořádku. Říkal, že ti děkuje a pak rychle zmizel. Zaplať pámbu. Mám tady pro tebe odměnu, Tome. Tohle je úplná novinka. Dost se od jiných aut odlišuje. Má jako první sériově dělaný auto aerodynamický tvary a tak vypadá poměrně netradičně. Sírově dělaný auto? Ale spoustě lidí se to nelíbí. Hlavní ale je, že dobře jede. Ukradneš ho úplně snadno. Podívej, stačí takhle zastrčit drátek a je to. Cool. Takže v Oakwoodu říkáš, tam asi se budu muset nějak dostat, že? No. Ok, pojďme to tady úplně, víš co, stočit. Čum. Habrču. Nice. To jsem to ale stočil teď konc. No. Nenápadně ukrást auto. Vjede majiteli auta Ralfovou Škodou Felicii z Česka do jeho obýváku. Upoutám pozornost někam jinam. Pokud prostě nabouráš autem přímo do obýváku, tak ta pozornost o jich bude pak v obýváku, takže si ani nevšimnou, že jim někdo odcizil automobil. Tohle to je geniální plán, víš co? Omeleta. Omeleta to, bude co příště? Se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad. A sam se ještě dneska nepostaví na nohy.
Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome, a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Cože, Frank? A teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce nic od naší krve. Vypadá to ale, že do životí pro mě už mu není tolik proti srsti. Co mi to tvrdíš? Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Jakže? Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Kurňa! Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? Tome, znám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Bručet, když myslíte, říkáš? Pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínský čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky potouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane, udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a k Ralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Takže tlustej Biff je tady. A malej Tony je muž. Nádherné. Nádherné. Každopádně to bude pro dnešek všechno s tím. S touhle misí budeme pokračovat na příštím streamu.